Takže já bych tady chtěl pozdravit a přivítat Martina Černíka a my se ptáme, teda co tě dostalo k surfingu a jakým způsobem se vůbec dostal k organizaci a nápadu tohohle mistrovství České a Slovenské republiky surfingu. A ten sport mě strašně oslovil, je to víceméně nejlepší sport na této planetě. Stejně jako ostatní země, které nemají oceán, vlastně my jsme se rozhodli udělat si naše československé mistrovství. Ukázalo se tady i pár lidí, který opravdu dobře surfujou, cestují po světě a v tomhle sportu jsou jako dobrý. Tohle je Matu Žubka, který je marketing manažer pro Quicksilver. Mate, takže malý vlnky, ale co, jak to vypadá? Podle mě jsi tam nadiktoval. To je jasné. Malé vlnky, je to zábava, takže v pohodě. Takže hoši, hej, vítězové! Máme tady vítězku, je to Tereza Olivová, která vyhrála již po druhé. Jak se ti jezdilo, jaký jsi měl pocit? Jo, tak mě se jezdilo dneska docela dobře, já jsem ráda, že jsem letos poprvé měla úplně super soupeřky. Na prvním místě mistryně České republiky Tereza Olivová získala kanon foťák do vody.